Zdravím vás všechny, buchtička, buchtičata, při dnešním minivlogu, který jsem si pro vás po delší době připravil. Dnešní téma je takový, že jsem se rozhodl, že odpovím na vaše komentáře, který směřují na moji facebookovou fanstránku, která není zas tak velká, ale bohu dík za to, že jste, který mi píšete na Steam komunitě, který mi píšete do Steam zpráv a který mi píšete různě tam, kde se dá. Každopádně dnešní téma je takový, že dlouhodobě jsem nic nenatáčel na YouTube a měl jsem vlastně připravíno plno livestreamu, když to bylo ze série Metal Gear Solid, Call of Duty Black Ops, Skill, byl tam Battlefield 1 a dokonce ještě Escape from Tarkov a různý streamy, které jsme připravovali i s kamarádama, se kterými chodíme na TeamSpeak a se kterými jsem se aktuálně, když to takhle můžu říct virtuálně, skamarádil, skontaktoval a spojil. Dnešní téma bude takové, že vám chci odůvodnit, proč dlouhodobě neproběhl žádný livestream, proč jsem se dlouho neukázal, proč jsem nikomu dokonce ani neodepisoval a dokonce proč jsem s většinou hráčů ani nekomunikoval, ani nehrál hry. Víte, dnešní doba pro začínající YouTubery je dosti složitá, protože aby YouTuber se mohl prosadit, musí neustále sám sebe zdokonalovat, musí pracovat sám na sobě, musí neustále být v provozu. A to je právě ten problém, který vznikl u mě. Už v minulosti mi moje tělo dalo jasně najevo, že nesouhlasí s tím, co dělám, že nesouhlasí s tím, že nespím, že nesouhlasí s tím, že neustále čumím do tady toho přiblblýho monitoru. A já jsem vlastně svoje tělo aktuálně, prostě totálně jsem ho měl u prdele, ty jeho reakce a takový ty náznaky, jo, ty ťukance toho, že je něco špatně, jsem prostě nevnímal a dělal jsem, že je všechno OK. V minulosti asi přibližně ve 14 letech jsem měl docela silnou epilepsii, kterou jsem nakonec ale vyléčil, nebo respektive bylo mi řečeno, že je vyléčena, aktuálně se už několik let neukázala. Ale jelikož jsme si dali velký sousto i s kamarádama, řekli jsme si, že letos prostě ten kanál Showpain musí být na tom rozhodně líp, jinak by to nemělo ani smysl už. A jelikož chodím ještě ke všemu do práce, takže to bylo strašně složitý, protože dělám vlastně třísměnný provozy. A v práci jsem měl taky docela dost problém, že jsem musel třeba chodit víc na přes časy a být neustále v práci a tak podobně. A právě o tom by mohli třeba mluvit i YouTubeři v mém věku, kteří si YouTubem nevydělávají a prostě musí chodit do té práce. Stalo se prostě to, že opakovaně jsem zkolaboval, neustále jsem běhal po nemocnicích, zhoršil se mi zrak, což je do prdele asi nejspíš trošku pravděpodobný, že takováhle věc může nastat. A myslím si, že je právě na čase, abych vydal tady to video o tom, co se stalo, co bych doporučil právě vám, protože ačkoliv se známe nebo neznáme, pro mě je vždycky nepříjemný, když prostě člověk onemocní, ať už vážně i lehce, ale prostě mě je to vždycky strašně moc líto a myslím si, že plno lidí by potřebovali určitý rady k tomu, jak by se měli chovat, tak podobně. Dokonce jsem se setkal s jednou paní, když to takhle můžu říct, a ta mi vyprávěla, že její syn se chce stát slavným youtuberem jako Fety a že ho nemá jakoby čas k tomu, aby ho kontroloval, protože musí být neustále, jo, je furt v práci a to. A ona mi normálně řekla, že ten stav došel do takové fáze, že ten její syn si nechtěl dokonce dojít ani na toaletu. A dopadlo to tak, že skončil taky v nemocnici, protože měl asi 12-denní zácpu jak piča. A teďka musí být silně pod kontrolou, protože by to mohlo dojít jako k horší věci. Bylo by dobrý, pokud máte svůj sen a svůj nějaký určitý cíl, byste dodržovali určitý pravidla. Bod 1 je spánek. Prostě naučte se chodit dřív spát, protože pro vás je to strašně hodně důležitá věc chodit spát a dodržovat ten spánek. Druhá hodně důležitá věc,
to vám řekne úplně každý, když nebudete youtuber a budete třeba sportovec nebo jenom se budete chodit procházet na procházky. Hodně důležitý je pitný režim. A pokud ten pitný režim vy nebudete dodržovat, tak se právě stane to, co se stalo u mě. To znamená spánek, pitný režim a pánové, hlavně hygiena. Aktuální stav, který je takový, jak mám tady strašně hodně moc prášků, jo. Je to prostě, tady to všechno mi tady lítá prostě na zemi, jo. Tady další krabice, tady dokonce taky další krabice a těch prášků mám tady strašně hodně, ty prášky mi pomáhají k tomu, abych aktuálně se dal do kupy a samozřejmě mezi tím chodím do práce, což se nemá, měl bych být doma, měl bych odpočívat, ale takováhle věc se bohužel v dnešní době stávat nemůže, protože peníze jsou velmi potřební k tomu, abychom mohli normálním způsobem aspoň žít. Protože vezmeme si to, nájem je drahý jak svině, všechno je drahý jak svině. Prostě člověk musí chodit do té práce. Užívejte si svýho života, pokud máte sen stát se youtuberem, určitě sami na sobě hodně makejte. Ale musíte si uvědomit jednu věc, že to něco stojí a může se něco posrat. A to něco je vaše zdraví a to se strašně, ale strašně špatně vrací do normálu. Jo? Takže neustále mám aktuálně zdravotní problémy. Každopádně žiju, to je důležitý, že žiju a že plánujeme, jo, během měsíce dvou, až se uzdravím, že to opět společně rozjedem. Máme pro vás tady připravený i věci, o kterých si povíme postupem času. Bude to nový projekt, který pro vás připravujeme s klukama. Že doufám, že vás neodradí to, že aktuálně jsem nemohl být na YouTube a já doufám, že brzy se vrátím v plný síle a že brzy opět natočíme nějaký livestream. Chtěl jsem ještě upozornit na jednu určitou věc, kterou vám ale ještě nepovím, nechám si to na další vlog. A rozhodl jsem se, že aktuálně budu pro vás aspoň každý den nebo obden natáčet aspoň nějakýhle takovýhle pokec. Vy jste viděli, že žiju a že komunikuju, že jsem nevymřel. Jo. Takže jinak čumte na mistrovství světa, bude to hodně důležitý, Češi potřebují podporu jak piča. A já doufám, že brzy se uzdravím a že vy se ponaučíte a neuděláte stejnou chybu, kterou jsem udělal já. A nesmýšlejte nad tím, že máte nejlepší počítač a nejlepší monitor. Já mám třeba nejlepší monitor od Asus ROG, který prostě těmhle s těm věcem má zamezovat a stejně nepomohl. Jo? Aktuálně jsem dopadl tak, že musím mít stáhnutý jeden program a ten program mi vlastně přenastavuje můj monitor, aby mě neboleli oči. To jste si docela mohli všimnout v minulých streamech, že vždycky, když jsem začal streamat, tak mě strašně bolely a pálily oči a neustále jsem si je žmoulal a říkal jsem, že mě bolí oči. To byl ten první náznak toho, že v mém životě je něco špatně, jo? Protože vemte si to, já jsem den co den spal maximálně hoďku a půl dvě, jinak jsem chodil do práce a dělal jsem streamy. To byl vlastně každodenní můj chod v mém životě. A každý den jsem vypil třeba půl litru vody, takže prostě to divím se vůbec, že tady dneska jsem, že tady sedím a že natáčím tenhle ten vlog. A hlavně ta nejdůležitější věc je, že mám 3měsíční holčičku, která svýho tátu dosti potřebuje, takže ne ani ne tak kvůli livestreamu, ale hlavně kvůli mojí holčičce, kterou já strašně moc miluju, se musím dát dokupy a doufám, že při dalším budoucím livestreamu se v hojném počtu opět uvidíme, napíšeme si a při dalším vlogu čau, jinak opatrujte se, užívejte si příjemného počasí a mám vás rád, vy velcí prasomuti.